Ani po dvou letech se průběh hodu v Dolních Dunajovicích nezměnil. Tradiční průvod obcí, tance krojovaných se zpěvem, vše opět jak má být. Letos dokonce s hojnou účastí 8 tanečních párů. Jediné, co se změnilo, byli stárci a stárky. Po jak dlouhé době se konají hody v Dolních Dunajovicích? Po dvou letech. Naposledy byly 2019. Byla pauza teda kvůli covidu? Kvůli koronaviru. Vlastně minulý rok byla jenom hodová zábava, ale na to pršelo, takže se to moc nevydařilo. Až teda letos jsme udělali pořádné hody. No. Jak jste se připravovali během té pauzy? Připravovali jsme se hodně. Byly velké zkoušky na hody. Připravovali jsme se tento týden, vlastně byl přípravný týden na ty hody, takže bylo to náročné. Co obnáší organizace hodů? Organizace hodů obnáší velké starosti, jelikož musíte obstarat máju, musíte obstarat kroje a další různé věci, vína. Jak probíhají hody v Dolních Dunajovicích? Tak probíhají úplně standardně, klasicky hodová sobota, hodová neděla, předchází tomu přípravný týden, ten bývá dost náročný a teď už je to jenom všecko za odměnu, teď už to všecko užíváme. Jak dlouho chodíte v kroji a jak dlouho jste v chase? Tak v chase jsem 3 roky, tuším už je to teda díl, ale na hodech jsem tady v Dunajovicích po třetí. A do kroje nakodím teda od malička, vedla mě k tomu maminka, stejně tak mého bratra, takže jsem tak vyrůstala pěkně. U žen je to trošičku takové možná snadnější. Co vede muže k tomu, že jdou do chasy, oblečou kroj a tančí? No, já bych to řekl tak, že já jsem pro každou srandu, takže mě oslovili, zkusil jsem to, už v tom chodím 7 let. No. Letos máte vysokou máji, kolik má metrů? Má 29,5 metrů. Jak jste ji dostali nahoru, nebo jak byla náročná vlastně to postavení té máje? Tak vlastně tu máju jsme museli spojit. Tady můžete vidět spoj na té máji, pak vlastně dojel jeřáb, spojili jsme ji, nebo vlastně zvedli jsme ji a postavili jsme ji do díry. Jak podporuje obec chasu a přípravu hodů? Tak vlastně obec nám poskytne peníze na kroje a poskytne nám plac na přípravu hodů, na přípravu máje a podobně. Co pro obec Dolní Dunajovice znamenají hody a chasa, na to jsme se zeptali pana starosty. Hody jsou asi ta nejvýznamnější slavnost v roce, no a my jsme rádi, že se nám postupně obnovuje i chasa, má tady svoje vlastní sdružení, takže je to fajn, těch krojovaných je tady letos trošku víc, než bylo předloni, takže zdá se, že ta tradice tady zůstává. Protože vlastně asi 3 roky zpátky nebo 4 roky zpátky jsme oslavili 75. výročí Dunajovských hodů, takže postupně se tady ta tradice vytvářela, protože Dunajovice přeci jenom nebyly nějaká folklorní oblast, ale se stěhovalo se sem spousta lidí z různých obcí a oblastí, jak z Horňácka, tak z Dolňácka. Jsou tady některé rodiny z Valašska, potom jsou tady vlastně rodiny, které jsou úplně ze zahraničí, takže ten folklorní mix tady byl poměrně veliký a tak nějak se to za těch 75 let postupně vyredukovalo v to, co tady teďka máme. Bez pomoci a podpory by se celé pořádání hodů neobešlo. Rádi bychom poděkovali Miroslavu Vráblovi, který nám hodně pomohl, byl s náma v lese pro máj. A dále bychom poděkovali obci, která nám taky hodně pomohla. Takže moc děkujeme, jsme za to vděční. Dunajovské vinohrady jsou na pěkném kopečku, zaspívá si čvarný šohaj na veselu noc.